Tak já bych to utkání zhodnotil asi tak, že ten, kdo dělal sport a hokej zvlášť, tak určitě ví, jak těžké je udržet nějakou koncentraci a nasazení mužstva, který odehraje za 10 dnů 6 zápasů a vlastně v tom pondělním dosáhlo toho, čeho dosáhnout chtělo. To znamená dostat se do play-off a nehrát před kolo. Takže já si myslím, že ten dnešní výkon náš tady se odvíjel jednoznačně tady od toho. My jsme hráli nekoncentrovaně, bez nějakého agresivního nasazení. Takže proto jsme naprosto jednoduše inkasovali laciný góly, dělali jsme zbytečný fouly, nebruslili jsme. Takže já to hodnotím jako utkání, které jsme odehráli vlastně od toho zápasu, co jsme tady byli před toho 2. prosince nebo 3. prosince, tak to bylo další nejhorší utkání vlastně v řadě, takže dvakrát nakladně velice špatný výkon z naší strany. Výsledek nakonec ještě takový, že se na to jako dá podívat, ale hra byla špatná. Tak bylo to spíš hraný jako vážně to utkání, no. Ale říkám, jsme taky byli rádi, že se to nic nesvrtilo, soupeř, je, všechny zápasy s ním byly vyrovnaný, nakonec i ta dnešní přestřelka byla vyrovnaná, takže mají výborný hokejisty, jsme to věděli, nechtěli jsme, aby jsme prohráli. Nakonec se podařilo vyhrát a říkám, že to byla házená, takže říkám, zaplať pánbůh, že to takhle dopadlo a připravíme se na play-off. Děkuji moc. Prosím vaše dotazy. Kdo asi k Davidovi Stachovi udělal rekord 91 bodů. Jak důležitý je tohle hráč pro Kladno, který dokázal vlastně vymazat ten Superspal? Tak jo, tak aby nebyl důležitý, že jo, ale to je pro každýho, ty hráči, co budou Jarda Roubík v Ústí a tyhle ty kluci, co se dostanou k těm 50 bodům a vejš, tak jsou vždycky strašně důležitý, to je jasný, tak bez toho, a kdyby to asi takhle nedopadlo, nepodobalo. Chtěl hrát za každou cenu, protože chtěl ten rekord vyrovnat nebo překonat, tak hrát šel a nakonec to utkání bylo vedené ze strany soupeře tak, že to v klidu mohl dohrát celý, což je jako super. Se k tomu takhle ten Kamilovej mančat postavil a hrál se až do konce, rekord výborný, to má se postradatelný hráč, víc k tomu těžko dodávat.